Na konci září slaví termální lázně Lá 10. výročí od svého založení. Na slavnostní tiskové konferenci se sešli přímo v termálních lázní vrcholní představitelé regionu a lázní Terme Lá. Hlavní projev na tiskové konferenci přednesl zemský hejtman Dolního Rakouska Erwin Prell, dále generální ředitel společnosti Vamet AG Ernst Wastler a samozřejmě také nejvyšší představitel města, starosta Lá an der Thaya Manfred Fass. Všichni ve svých projevech zdůraznili celkový rozvoj regionu, který lázně přinesly. Za 10 roků navštívili lázně přes 4 miliony hostů a byly vytvořeny stovky pracovních míst. Kromě rakouských hostů tvoří významnou část cizinci, zejména Češi. Kromě lázní slouží hostům čtyřhvězdičkový hotel Superior, Saunový svět, Vitality Spa a Vitality Med s rozsáhlou nabídkou léčebných a vitálních služeb. For our Czech friends, we are not only having the full scope of the. Pro naše české sousedy máme přichystanou celou paletu hotelových a lázeňských služeb, a to včetně různých druhů saun. Specialitou je nový zdravotní program Vitality Med. Právě zdravotní wellness je to, co chceme Čechům nabídnout. Hosté mohou využít různé druhy terapií, zdravotní programy zaměřené na prevenci onemocnění, včetně detoxikace a léčení pohybového ústrojí. Dále zde mohou návštěvníci zkusit různé akupunktury a akupresury. Vše s maximálním důrazem na individuální požadavky klienta. Pokud chcete zažít něco velmi příjemného, přijeďte do termálních lázní Lá. We are thinking now about oxygen therapy. V dnešní době pracujeme na zavedení takzvané kyslíkové terapie a terapie pro lidi trpící poruchami spánku. Průzkumy ukazují, že mnoho našich hostů trpí nadváhou kvůli nedostatku pohybu a sedavému zaměstnání. Díky pracovnímu stresu je dále často trápí chronická nespavost. Lidé sice ve volném čase relaxují, ale bohužel mají velmi nekvalitní spánek a proto si pořádně neodpočinou. Tady v Terme Lá jim nabízíme pomoc. Všechny důležité informace najdete na webových stránkách www.terme-la.at.